V tomto videu bych chtěla mluvit o tom, jak na nás působí zranění v oblasti intimity a taky, že jsou překvapivě častější, než bychom si mohli myslet. Já jsem se před několika dny setkala po delší době s Elenou Tonetti a bylo to krásné setkání a spousta rozhovorů. A v jednu chvíli ona říká, já jsem si dřív myslela, že co se týká nějakého zranění na těle a na duši, že se to týká tak 30% žen. No a později jsem si myslela, že to bude tak každá druhá. Dneska si po všech těch zkušenostech myslím, že je to 80% žen, které si nese nějaké zranění na těle a na duši. Co se týká intimity, co se týká zásahu do intimního partnerského života. A sem patří zranění, která jsou z dětství, z dospívání, průběhu života, zranění, která souvisí s porody a porodem vlastních dětí a co se dělo kolem toho. A současně já bych ještě chtěla říct, že ta zranění se netýkají jenom žen, samozřejmě porodních ano, ale ta zranění se týkají i mužů. A já jsem v posledním videu mluvila o tom, že partner nereaguje žádným způsobem na nabídku ženy po intimním kontaktu, na sdílení, na milování. A jeden z důvodů, proč se to může dít, je právě určitý typ zranění nějakého vlastního životního traumatu, které vůbec nemusí být na té vědomé úrovni. A je to něco, co nás pak také může podvědomně uzavírat před hlubším stupněm sdílení, před hlubším stupněm intimity. Velmi často se v této dynamice vyzrcadlí i obraz dětství a vztah s rodiči. To může být příliš starostlivá a dusivá maminka, která velmi emočně třeba na svého syna působila, co pak se později může odrazit jako takový ambivalentní vztah k ženám a určitá nechuť do hlubšího intimního kontaktu se ženou. A je to něco, s čím se setkáváme také poměrně často. Proč to dělá tolik neplechy, je, že tato dynamika je zpravidla podvědomá, že si vlastně neuvědomujeme, co se děje a co všechno zasahuje do našeho intimního sdíleného života a podvědomně se bráníme k hlubšímu stupni intimity a kontaktu, protože právě ta větší hloubka v intimitě je to, co zpřítomňuje naše trauma. A takže ono to není tak, že pokud si neseme určité zranění a trauma ve svém životě, ve své duši, ve svém těle, že bychom nebyli schopni sexuálního kontaktu, ale můžeme se bránit určité větší hloubce v té intimitě. To se v životě může projevit tak, že například dokážeme navazovat takové neúplně hluboké sexuální vztahy a do nich se dokážeme otevřít a třeba mít i krásné prožitky, ale když pak jdeme do hlubšího stupně intimity v tom vybraném partnerském vztahu, tak se najednou chtě nechtě začínáme zavírat a co se týká milování, tak můžeme mít ty výmluvy, bolavé hlavy, únavy, spoustu práce a mnoho, mnoho dalších věcí. Další důvod, proč se tohle děje, je i to, že máme určitý zredukovaný a zkreslený pohled na sexualitu a dostáváme se do slepé uličky ve chvíli, kdy se snažíme mít ten sex jako takovou pěknou, zábavnou, přímočarou záležitost, kdy se vzruší jeden, vzruší druhý, vzruší se oba dva, hezky se spolu udělají a je to. Jo? Protože ta intimita je mnohem pestřejší a hlubší a my si s tímhle přímočarým pojetím sexuality většinou nadlouho nevystačíme, protože potřebujeme ještě další způsob sdílení, ještě další stupeň kontaktu a intimity, který teprve nás začne opravdu vyživovat a naplňovat. A v tom přímočarém pojetí sexu tahle dimenze často chybí. A samozřejmě i pornografie hojně přispívá k tomu, abychom si mysleli, že sex je taková jako pěkná, vzrušující záležitost, která funguje jako na drátku,
a nejsou tam žádné emoce, prostě se tak jako pěkně nastimulujeme a je to. Ale ta životní realita, naše vlastní realita, realita vlastního těla a partnerská intimita má často úplně jiný průběh. A my potřebujeme zasadit do kontextu sexuality právě i to, co bychom tam možná na první pohled nehledali. V praxi to znamená dovolit si cítit. Dovolit si i při milování cítit to, co bychom si tam třeba nepřáli, co bychom si tam nezařadili, což můžou být i smutky, slzy nebo frustrace. Zkrátka, mnoho z nás, když chceme dosahovat určité větší intenzity, co se týká sexuálního prožitku, tak si v určité fázi potřebujeme projít něco, čemu já říkám pročišťování. A v tom čištění vlastně odkládáme to, co hlubšímu prožívání brání. A je to taková cesta skrze naše životní bolesti. Je to konfrontace s něčím, co bychom nejraději zapomněli, co bychom nejraději necítili, co bychom nejraději neměli. A my, když se těchto věcí zbavujeme nebo když je odkládáme, tak je zkrátka potřebujeme ještě znovu procítit. Abych vám to přiblížila ještě na jednom příkladu, tak uvedu situaci, kdy jsem si před nějakým rokem povídala se ženou a ona se mi svěřila, že už 8 let neměla žádný intimní styk. A já jsem si jí ptala, co se stalo před těma 8 lety. A ona podstoupila operaci prsu. Tak to byl ten zážitek, který ji velmi uzavřel, co se týká jejího vlastního těla a intimity. A ona kolem té operace měla samozřejmě spoustu strachu, protože se jednalo o onemocnění, měla tam spoustu pocitů, studů, nedostatečnosti, obrovské zranění. A ten intimní kontakt, ona má manžela už mnoho let a stále spolu žijí, akorát těch 8 let už nemají žádný sex. Protože jakýkoliv větší kontakt pro ní zpřítomňuje všechny ty pocity, které ona měla kolem svého onemocnění a operace. A pro ní to, že se nemilují, je takový způsob, jak se vyhnout těm pocitům, které nechce mít. No ale samozřejmě všichni víme, že tohle není něco, co může fungovat na věky a že nám to spotřebovává ohromné množství energie, když něco v sobě tímhle způsobem potřebujeme regulovat. A v neposlední řadě jí to stojí její vlastní vztah, její manželství. A proto v podstatě jediný způsob, jak se s tímhle vypořádat a projít do větší krásy v tom daném kontextu je zkrátka se nebát a dovolit, aby v kontextu intimity, v dotecích, ve sdílení, v té blízkosti vypluly na povrch všechny ty pocity, o kterých ona sama na sebe hraje, že je nemá. A já jsem jí to tehdy vysvětlovala, říkala jsem jí, pravděpodobně stačí, když se jenom půjdeš podívat na sebe do zrcadla a dotkneš se té jizvy, tak tam kolem toho budeš mít spoustu pocitů. Bude tam pláč, bude tam vztek, bude tam pocit frustrace, selhání a všeho možného. A jenom jak jsem o tom mluvila, tak už se jí koulely po tvářích slzy. A já jsem říkala, to je přesně ono, to je přesně to, co ty potřebuješ dovolit a můžeš to udělat nejprve v kontaktu se sebou sama, kdy se dotýkáš svého těla, kdy se díváš na svoje tělo v zrcadle a kdy dovolíš, aby si naplno prožívala to, co se v tobě děje, aby si plakala, aby si cítila a vyjádřila všechno, co k tomu patří. A vůbec se ti do toho nebude chtít, ale je to přesně to, co potřebuješ udělat. A ten druhý krok je, že si dovolíš tohle sdílet se svým mužem, kdy jemu dovolíš, aby byl přítomný tomu, co všechno cítíš. I když máš pocit, že by se to neměl dozvědět, i když máš pocit, že by to vůbec nechápal, i když máš pocit, že to do vašeho společného života nepatří. Ale pokud tohle nebude součástí vašeho sdílení, tak váš vztah zahyne, váš vztah nemůže mít žádnou hloubku a žádnou sílu,
pokud něco tak důležitého ze svého vlastního života dáváme stranou. A tohle je nesmírně důležité vědět, protože v mnoha situacích se ve vztazích setkáváme s nějakými hlubšími zraněními různého rázu. A pokud si myslíme, že to je něco, co bychom měli dát stranou, co bychom měli zvládnout a navenek bychom měli být v pohodě a normálně fungovat, tak my ten vztah ohromným způsobem zabíjíme, dalo by se říct. Protože vytváříme mezi sebou zeď. Tam není jak navázat opravdu kontakt jeden s druhým. Jo? Představte si, že žijete s partnerem, který má v sobě něco tak hlubokého, tak důležitého a snaží se sám či sama před sebou dělat, že to neexistuje. A pokud takovou důležitou část sebe sama dáváme stranou, tak nemůžeme ve skutečnosti navázat žádný hlubší kontakt. A v tom vztahu se pak cítíme tak jako plytce. Jeden i druhý máme pocit, že jsme tam sami. Ten vztah nemá energii, protože tam není hloubka našich emocí. Respektive my se snažíme mít nějaké jiné pocity, než které pod tím vším podprahově stále běží. A proto je důležité čas od času takhle nazvednout tu pokličku a dovolit si, aby vyšlo na povrch to, co sami v sobě schováváme, a dovolit si to sdílet jeden s druhým. A jak už jsem říkala, možná ten první krok je napřed si tak jako poodejít v sobě a dovolit si cítit to v sobě sama, sdílet to sama se sebou nebo sám se sebou. A ten druhý nevyhnutelný krok, pokud chcete žít ve vztahu, který vám dává smysl, který má určitou hloubku, který má sílu a ve kterém se necítíte sami a ve kterém se cítíte milovaní, tak prostě musíte jít z kůží na trh. A musíte jít z kůží na trh i s těmi pocity, které byste nejraději ze svého života vyřadili. A možná z toho teďka máte strach, ale když si dovolíte udělat tenhle krok a sdílíte to, co je vaší realitou, bez příkras, bez schovávání, v té nahotě vlastní duše, tak nepochybně budete překvapení, kolik energie a lásky najednou můžete v tom vašem vztahu prožívat a cítit. Protože najednou můžete mít hlubší kontakt jeden s druhým. A někdy se může stát, že ten druhý partner na to není připravený. Někdy se může stát, že on či ona dostane strach a bude to tahat na povrch jeho nebo její vlastní pocity, se kterými nechce mít kontakt. A v takovém případě vy si jenom řekněte, to je OK. Ten člověk na to má právo. A neznamená to, že já jsem špatný člověk nebo cokoliv dalšího. A neznamená to ani, že byste o ten vztah přicházeli. Protože o ten vztah můžete přijít ve skutečnosti opravdu jedině tehdy, pokud v něm nežijete naplno sami sebe. Možná někteří z vás si teď říkáte, jo, ale tohle přece nemůžu ukázat tomu druhému, tohle ze sebe nemůžu ukázat světu. Ale ve skutečnosti to je jediný způsob, jak opravdu žít a jak naplno žít. A tak jako někdy můžeme narazit na nepochopení a zmatek na té druhé straně, tak v drtivé většině případů to, když si dovolíme autenticky sdílet, otevírá srdce i na druhé straně. A vy začnete zažívat, jaké to je, když opravdu cítíte lásku, když opravdu cítíte kontakt a jak vyživující a podporující ten mezilidský kontakt může být. Tohle video je hodně o zranění naší duše, případně našeho těla. A je to téma, se kterým se setkávám velmi často, právě proto, že podporuju lidi v oblasti jejich vztahů a intimity. A zranění na těle a na duši zasahují do našeho života a vztahu mnohem častěji a mnohem větší měrou, než bychom si chtěli přiznat. A třeba i když děláme 10denní výcvik masáží kortač, tak těch 10 dní je postavených tak, že první dny patří právě hodně tomu
řekněme, léčení nebo uzdravování určitých zranění a uzavření se sobě, protože my se nedokážeme otevřít do radostné slasti, pokud v sobě něco dáváme stranou. Takže často v té první fázi potřebujeme udělat takový úklid v naší duši a nechat odejít to, co nás zavírá, abychom se pak otevřeli do větší intenzity, větší živosti, větší lásky a větší blízkosti. V kontaktu sama se sebou i jeden s druhým. Pokud vás tohle video inspirovalo, tak jej sdílejte, ať může podpořit i další lidi. A já vám přeju, aby pokud to s vámi rezonuje a pokud si teď myslíte na něco v sobě, co potřebujete odložit, abyste to dokázali odložit s lehkostí a s úlevou a naplno se otevřít do života. Pokud vás zajímá, jak to udělat co nejlépe, tak já z celého srdce můžu doporučit intimní práci s tělem. Náš systém masáže Kortač je postavený právě na to, aby lidem pomáhal prožít víc sebe sama ve svém těle. Odložit to, co brání, a aktivovat zdroje, které v sobě máme. Takže pokud byste chtěli ještě něco praktického slyšet, běžte se podívat i na buď to moje webové stránky denisapalečková.cz, kde najdete zejména moje semináře, a také na stránku arkaya.cz, arkaya.cz, kde najdete informace o masážním prostoru, který jsem zakládala v roce 2007, a kde najdete tým skvělých profesionálů, kteří vám mohou být průvodci v této cestě poznávání sebe sama skrze vědomou práci s tělem. Mějte se moc hezky.